No, kripl. Ty kráso, co chce? Ty skripla. No, nazdar Pavlo, hele, prosím tě, já se nějak teď jako nemůžu úplně jakože dostat na akademii, no. Ale tak co říkáš, nechtěl bys si mě dohodit? Co myslíš? No, to asi není problém, no. No, zatím. Co chtěl? Chci na tu akademii. To je hezký, jak ho tam dostaneme, ale když má tu novou. Musíme vyřešit. Tak to zmákneme.